soustředění, to je soustředění balu, že se hýbneš. No, co se děje? Pracujeme. Vy jste čekali, co řeknu, že? Ne, hele, říkali jsme si, že vždycky prostě s sebou třeba z karavany jsme vozili prostě knížky a to. A byli jsme na takových místech prostě, říkali jsme si, proč jsme si to sakra nevyfotili prostě tu knížku nějakým tom. Tak jsme normálně natiskli ještě nějaký extra organizéry, vzali to simka a tady prostě, hele. Tady to je úplně jako mazdu u tady toho toxického moře. Já nevím, jestli to uvidíte teďka, ono je hodně zataženo, už bude za chvilku tma, protože už je třeba 8 hodin večer nebo tak. Ale tady to moře má úplně prostě barvu jak v Karibiku, ne? Úplně jako, že mrdá, hej. A úplně lidi se fotí na Instač, úplně jo, byl jsem v Karibiku a víš co, přitom to je Vitálie. No a my jsme se nějak sjížili z kopců, tak úplně na to čumíme na to moře, úplně si říkali, hej, co? No a tak jsme tak jako googlili, jako jak je to možné a to, no a tady je kousiček fabrika, to je 2 kilometry. A ta fabrika, to je nějaká chemička prostě, Solvay se jmenuje. A ona denně prostě vypouští přes tunu nějakých prostě byproduktů, co oni vyrábí. A něco z toho je nějaký vápenec, nebo co já nevím, nějaký chlorid ještě k tomu. No, ale mimo jiné teda je tam rtuť a já nevím, arzen, co ještě. Ne? Arzen jsem tam četl a já nevím, co všechno. Prostě spousta úplně takových dobrot. Kovy, no. Jo, úplně šitu prostě. A tohle ta pláž, jakože tak, jak je krásná, tak je to vlastně jedna z nejznečištěnějších pláží v Itálii. Vlastně v Evropě. Asbest možná, ne? No taky, já nevím, prostě všechno, každá dobrota, co vás zapadne, tak to tam přesně je, ne? No a prostě je to jedna z nejznečištěnějších pláží prostě Evropy, ne, toto. No jenomže nejhorší je, že vlastně tady v celé vesnici to je označený normálně jakože Spiaggia Bianca, nebo tak nějak se to jmenuje, jakože bílá pláž. Víš co, sjížděj se sem turisti, víš co a to. Surfaři. A nám to úplně jako nejde do hlavy, ne? Si říkáme, jako kurva, jak je to možný, že prostě, tyjo, je to takový shit. Tady v té vesnici mimochodem prostě se dožívají normálně jakože chlapi asi o 3 roky míň než je národní jakože italský průměr. Ženský star o 8 let míň se dožívají. Je tady zvýšený výskyt rakovin, asi 10% nad národním jakoby průměrem. A prostě přes to všechno tohle, jo, kdy je jasný, že to je způsobený tou fabrikou, ví se, že se tam vypouštějí ty sračky, tak prostě proč je ta pláž ty vole úplně dokonale označená, je tam placený parkoviště a já nevím co všechno, ne? Tak jsme včera tady nad tím tak seděli, prostě přemýšleli, říkali jsme si. A že nás napadá asi jenom jediný vysvětlení, že víš co, každý prostě chce se vyfotit tady v té vodě, že prostě a úplně byl jsem v Karibiku, jo, Instagram ty vole, že a to. A prostě asi to sem jakože valí turisty, že peníze do městské pokladny, tak by byli asi sami proti sobě, no, aby to označili, že to je jako jedovatý, že to je sračka a prostě nelezte do té vody, když vypadá perfektně. A tak no. Jak by řekl Doník, fake news. Fake news, no. Tak jsem včera říkal, no, že prostě jsme to natáčeli na Patrony, na storyčka mimochodem, patron.com/livmor.cz. Tak jsem tam říkal, no, že prostě hej, my lidi jsme prostě hrozný hovada, protože hej, tady to je úplně nádherný, tady jedete z ty Ligurský, kde jsou prostě krásný, jdete si toto, pak je tam chvilku taková jako placka a zase se sem věda, tak jsou taky krásný útesy, ty si jedete a úplně prostě tohleto, úplně to fakt jako nádherný, úplně ta lokalita je fakt krásná, tady hnedka jsou tamhle takhle jako dovnitř zemí ty kopečky, to typický Toskánsko. A prostě mohlo by to tady být fakt úplně nádherný. A oni to takhle prostě sprzní tím, že tam ty vole vypouštějí sračky, ne? Jako. Smutný, no. Máčky slzu. A učíme se s Toskánskem. A tady jsme bydleli zrovna vlevo nahoře na kopci. Jsme akorát byli teďka natankovat, ale už odjíždíme, no. Už odjíždíme. No, tak co? Nechce se mi málo. Smrtí to málem ta dovolená. Vždycky to tak rychle uteče. To je prostě naprc. My jsme si tady říkali, jako jezdí na dovolenou na 14 dní, to člověka jenom tyjo... Nasere.
Ne, my jsme si fakt odpočali, úplně vyčistili hlavu. Ten účel, který tohle dovčá líbánky měli, tak to splnilo, že fakt jsme úplně jako vypnuli a za úplně... Za mě teda úplně jako úžasný. Ve mě to úplně probudilo, tyjo, z balu a... Ne, fakt jako radost, fakt tohle jsem potřeboval. Oba dva jsme to potřebovali, tak... Fakt jako mrda, no. Teďka akorát frčíme, máme teda, nevím, jestli jsme to říkali, možná ne, máme ještě dvě noci v Alpách, hnedka u švýcarských hranic, protože zítra bude Belův den, protože já jsem snil o tom, že bych se chtěl někdy podívat prostě na takový ty italský a rakouský alpský průsmyky, nebo švýcarský i. Takový ty alpský průsmyky prostě, jo, vracečky, zatáčky a takový s nějakou jako lepším, s nějakým lepším autem. Takže se sátem? Takže se sátkem právě jsem o tom snil vlastně už od malého balu a když jsem ještě malý štěňátko, tak jsem vždycky snil o tom, že bych chtěl mít sátka v naftičce a prostě a topit tam těm sazím, no, v těch kopcích a to. Nepočím ti ho balu, ale... No, mi nepočila sáta, takže jsem musel vzít Chryslera, bohužel jsem z toho dostal na strany. Ale no prostě zítra bude balů v den, protože dneska vyskládáme věci z auta a zítra se balů bude svést. Nachystáme pytlíky s bublinkou si nablití. Bublinka možná zůstane doma, aby se nám fakt jako nepoblila. Uvidíme ještě, jak to uděláme. Ale tak no. Ale ono to, no, ono to nebude úplně jako nějaká divočina, protože tohle není zrovna úplně auto do těch úzkých serpentin a takový. Ale takže jako... prostě pojedeš dynamicky. Pojedu prostě dynamicky. Prostě je to fajn. No a teďka frčíme teda, vlastně dneska musíme přejet až do těch Alp. A samozřejmě jsme chtěli vyjet brzo, aby jsme toho co nejvíc viděli. Samozřejmě jsme vyjeli brzo. Malým zpožděním. S malým asi 3-hodinovým zpožděním nebo 2-hodinovým. Kolik máme? 12. No, takže co máme teďka v plánu? Máme v plánu teďka se zastavit na San Gimignano, nebo tak nějak, Gimignano, nebo já nevím, jak se to prostě, hele, omluvte neznalost, jo, nevím, jak se to prostě vyslovuje. Každopádně je to takovej, jak bych to nazval? Italský Manhattan. Italský Manhattan, italský New York, protože tam mají prostě mrakodrapy, no. Jo. To asi uvidíte sami a pochopíte. No, pak já už fakt, jako co jsme byli poprvé v Itálii, tak jsem sněl o tom, že chtěl vidět Florenci, protože z Itálie jako údajně Florencie, to je prostě to asi nejvíc, co může být. No, počkej, teďka je úplně jasný, že za sebe nával komentářů, že Itálie je jenom jich a takový, už jsme si tím prošli na Instagramu, ano, ale prostě každý tu krásu vnímá v něčem jiným a tak, jasný, že jich Kalábrie a tam ten spodek nás láká hrozně moc, ale samozřejmě není všem dnům konec, měli jsme fakt jenom prostě pár dnů, bylo to taky odpočinkový, takže fakt jsme to nehnali rychle, všechno, co bychom chtěli vidět, ale o té Florencii fakt, že Balu mluví už jako dlouho, takže jsme si říkali, že kousíček, máme to tady nějakých 100 km nebo kolik. Tak jsme si říkali, že bychom to ještě jako aspoň jenom tak si projeli. No, chtěli jsme včera, že bychom třeba jako tam dojeli, půjčili skutry, no, rozumíš, Vespa, toto. No, jenom že počasí bylo proti nám, takže jsme nakonec teda na poslední chvíli se asi rozhodli, já nevím, ve dvě odpoledne, že teda si zajdeme aspoň do Pisy se vyfotit k věži. Šikme. No, samozřejmě jsme dojeli do Pisy, tyhle chcelo, že... Stanec, nečekanec. Tak jsme tak jako rychle tam vletěli. Rychle fotku a zpátky. Nakoupit suvenýry patronů. Pak jsme teda dojeli semka zpátky do toho, tý krásný pláž, tam tý barevný, no, tak tam jsme tam fotili ty věci. Takže prostě Florencie furt nějak jako jde proti mně. No. Furt to nějak nevychází, no, takže jsme si řekli, že aspoň dneska, protože to máme relativně po cestě, tak se zastavíme aspoň jako, nebo zastavíme, projedeme si jenom autem teda po cestě. Máme si tam třeba z Brzku nebo aby něco. Jsme věděli, o co přicházíme a doufujeme, že brzo bude příležitost tam dojet a pořádně si to prohlídnout. Yes. Takže budete s náma, budete koukat, povezete se prostě s náma. Chápete, proč Manhattan, proč New York, je to takový italský. Hele, a taková zajímavost, ne, k tomu, vlastně Toskánsko, tahle ta část, kde jsme, ta Itálie,
tak v době renesance to byla jako fakt jedna z nejvíc prostě pracháckých... Mě mi tady ty vole hekuje. Jedna z nejvíc pracháckých oblastí, protože prostě to byl centrum obchodu a strašně tady rychle bohatli lidi a takový a samozřejmě lidská vlastnost, že? Potřebujeme to prostě ukázat, že ty prachy máme. No tak tady stavili si prostě ti obchodníci a to paláce a takový. No jenomže tady tohleto městečko, tady jich bylo zrovna třeba hodně těch pracháčů. Protože tohle městečko, jak je postavené takhle na kopci, tak už nebyl ten prostor, kam stavět ty paláce a takový. No tak se začali prostě předávně v tom, kdo si postaví větší věž, ne? A jediná podmínka, nebo okázalejší, a jediná podmínka byla, že vlastně nesměla být ta jejich věž vyšší než městská věž. No takže ve své době, což já nevím kolik sedm let zpátky, tak tady bylo 72 věží. A dneska je teda dochovaný, že mám myslím 12 nebo kolik, nejsem si úplně jistý. Tak tady máte takový palovo-turistický okýnko, no. A my už vrčíme do té Florencie. A tam to zase si něco ukážem, co? Yep. Měňu, tady prostě dneska není. Já nemám co říct, jak jde o informace, tak to jsi tady ty odborník. Projíždíme ulicema a úplně propadám depresi, protože tam se prostě nikde nedá do toho centra zajet, ne? Tak říkám, hej, aspoň bych chtěl vidět ten most, to Ponte Vecchio, takový ten most, na kterým jsou jako postaveny baráky. A vyjeli jsme tady nějaký kopec, no jenom vyhlídka, výhled na celou Florenci, hej, mrkněte na to. Miňo, co ty na to? No nádherný, je to fakt krás. To je psycho, hej. Já to zazumuju. To je ten Ponte Vecchio, nebo Ponte Vecchio. Já to celý to panám. Tak co, jo, kdy půjdeme do Florencie? No úplně jako na ty města nejsem, ale úplně si říkám, že tady by to stálo za to, jako to trošku protěpát a vidět to jako víc, no. Takže si myslím, že se sem určitě vrátíme někdy, no. Myslíme. Až budeme v Talošce, tak to tady pokřtíme.